V následujícím videonávodu pro vás upletu kalhotky a svetřík pro velikost 63 až 68, což odpovídá třem měsícům až půl roku dítěte. Komplet je pletený ze 100% česané merino vlny, gramáž klubka je 50 gramů, což je přibližně 87 metrů. Videonávod bude mít dva díly, kalhotky a svetřík. Silné příze Landy Nord Dolly Maxi jsou vyrobené z extra jemného merina. Svetřík si začnu na trojkách jehlicích. Naberu si 60 ok. Deset, 60. Tak mám nabráno 60 oček. Svetřík budu plést od průkrčníku směrem dolů. Lem kolem průkrčníku si upletu vroubkovým vzorem, dále pak budu pokračovat hladce, budu plést rukávky, přední díly, zadní díl, a légu budu plést také vroubkovým vzorem a potom spodní lem také vroubkovým vzorem. Jenom lem u rukávku budu plést pružným vzorem jedno oko hladce, jedno obratce. U tohoto svetříku upletu pevnější okraje. Krajové oko sejmu nit před prací, přízi nechám před prací a pletu hladce. Dále pletu po vzoru pořád hladce. Nedopletu dvě poslední oka. Pletu do konce řady hladce a nedopletu dvě oka. Dopletla jsem do konce řady. Přízi si nechám za prací, jedno oko sejmu a poslední upletu hladce. Otočím si na rubovou stranu. A na rubové straně si nechám přízi před prací, očko sejmu, druhé pletu obratce. A další oka až do konce řady pletu zase hladce vroubkovým vzorem. Pletu do konce řady hladce a nedopletu si zase poslední dvě oka. Tak do konce řady hladce. A poslední dvě oka přízi nechám před prací. Předposlední oko sejmu. A poslední krajové upletu hladce.
Pak další řada lícová. Krajové oko sejmu, přizímám před prací a další očko upletu hladce. A dále pokračuju vroubkovým vzorem. Až do konce řady, kde si zase nedopletu dvě oka, ještě si ukážeme, jak je budeme plést. A pokračuju vroubkovým vzorem jen hladce až do konce řady, kde si nedopletu dvě oka a ještě jednou ukážu, jakým způsobem budu plést ta dvě krajová oka. Dvě oka na konci lícové řady pletu tímto způsobem. Přízi si nechám za prací, oko sejmu a poslední pletu hladce. Tvoří se mi takový pevnější okraj. Práci přetočím na rubovou stranu a zase přízi nechám před prací, krajové oko sejmu a druhé pletu obrace. A další oka pletu až do konce řady po vzoru. Vroubkovým vzorem všechna oka hladce i po lícové, i po rubové straně. Tak poslední dvě oka v rubové straně. Přízi si dám před práci. Oko sejmu. A další oko upletu hladce. Tak a tímto způsobem pokračuju. Ve 2 cm si vypletu první dírku. Pokračuju s pevněným okrajem. Sejmu přízi před prací. Pletu hladce. 3, 4. Teď si nahodím jedno očko od sebe a 2 z pletu hladce. A dále pokračuju zase hladce až do konce řady. Pořád hladce, i nahazované oko na dírku upletu hladce. Průkrčník upletu do výšky 3,5 cm. Tady jsem si oddělila očka na přední díl, rukávy a zadní. A rozdělila jsem je takovým počtem. 14 oček na přední díl, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. S tím, že tady mám odděleno 10 na légu a 4 ještě patří k přednímu dílu. Tady tato dvě očka jsou na raglán. 5 oček je na rukáv. A další 2 očka jsou rozdělena na raglán. 14 oček je na zadní díl. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 2 očka zase na raglán. 5
na rukáv, 2, 4, 5, 2 na raglán a 14 na přední díl, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. A zase tady je 10 oček na léku na knoflíky. Já si teď přejdu na větší jehlice. To jsou 4. A pletu zase pevný kraj. A pokračuju. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Přesunu si marker. 11, 12, 13, 14. Tady mám linii raglánu. Naberu si tady očko a upletu ho s náklonem vpravo. Upletu hladce. Přesunu markera. Ještě jednou hladce. Tady si naberu z opačné strany s náklonem vlevo a upletu hladce. Pokračuju 5 oky rukávu. 1, 2, 3, 4, 5. A tady si zase naberu oko a upletu ho s náklonem vpravo. Hladce. Přesunu marker. Hladce. Naberu oko s náklonem vlevo. Teď si upletu 14 ok zadního dílu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A zase si naberu jedno oko takhle zepředu. Upletu ho s náklonem vpravo. Hladce. Přesunu marker. Oko hladce. Naberu si oko a upletu ho s náklonem vlevo.
upletu ještě dvě oka hladce a tady si práci otočím. Práci si otočím, oko si sejmu a takovým způsobem si ho zdvojím. A protože jsem tady na rubové straně, tak už budu pokračovat obratce. Dostávám se k druhému rukávku. A upletu. Jedno oko, druhé nahozené. A ještě jedno, dvě. Celkem bych měla mít na jehlici 25 ok. Práci si zase otočím. Naberu si zase oko a takovým způsobem je zdvojím. A pokračuju hladce. A pokračuju v lícové řadě. Zdvojené oko, jedno oko hladce, druhé hladce. Tady si přidám očko a upletu ho s náklonem vpravo. Jedno oko hladce, přesunu marker, další oko hladce, přidám očko s náklonem a upletu je s náklonem vlevo. Teď upletu 16 ok hladce, to je zadní část. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, 14, 15, 16,
pokračuju. Naberu oko a upletu s náklonem vpravo. Jedno oko hladce. Přesunu marker. Oko hladce. Naberu zezadu. A upletu s náklonem vlevo. Tak teď upletu 5 ok hladce. 1. 2. Třetí zdvojené upletu takto taky dohromady. Čtyři. Pět. Práci si otočím a zase si tady oko sejmu a takhle si ho zdvojím. Jsem na rubové straně, takže pletu oka obratce. Tu zdvojenou si naberu takto tady zezadu a upletu ji obratce. Tak a ještě 2 obratce. K první očko zase sejmu a udělám zdvojené. Pokračuju dál hladce. Naberu si oko a upletu ho s náklonem vpravo. Oko hladce. Přesunu marker. Upletu oko. A naberu si zezadu upletu s náklonem vlevo. Dále pletu zadní díl. Až do markru. A zase si očko přidám zepředu a upletu ho s náklonem vpravo. Oko hladce. Přesunu marker. Oko hladce. Naberu. A upletu s náklonem vlevo. Tady je zase zdvojená, tu upletu takhle. A ještě jedna hladce. Tak práci si zase otočím. Otočím na rubovou stranu. Thank you.
Dělám zdvojené oko a pletu obratce. Tady mám zase zdvojenou, takže si naberu takto ze zadu a opletu obratce. Jen se musím trefit. A ještě jedno obratce. Otočím, udělám zdvojené oko a pletu zase hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tady si přidám oko zepředu. A upletu ho hladce s náklonem vpravo. Jedno oko hladce. Přesunu marker. Naberu si očko zezadu. A upletu ho hladce s náklonem vlevo. Teď oka na zadním díle. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, 17, 18, 19, 20. Přidám si očko zezadu. Přidám si očko a upletu ho zezadu hladce s náklonem vpravo. Hladce. Přesunu marker hladce. Přidám si zezadu a upletu ho s náklonem vlevo. Je zase ta zdvojená, tu pletu hladce. A pokračuju s přidáváním raglánu. Naberu. A upletu ze zadu. S náklonem vpravo. Hladce. Naberu zezadu.
s náklonem vlevo. Pokračuju hladce. Tak a tady se dostávám už na legu. 10 ok legy. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Sejmu přízi za práci a poslední oko hladce. Pokračuju na rubové straně. Teď už to nebude tak složité. První krajové oko sejmu přizímám před práci. A druhé upletu obratce. Dále pletu hladce, protože legu mám vroubkovým vzorem. Takže 10 ok upletu hladce. A dále pokračuju obratce. Tady ještě jedno dvojité oko. A 10 ok légy pletu z obou stran hladce. Z lícové i z rubové strany. K sejmu. Tady od této osmé řady budu doplétat ještě 22 řad do celkového počtu 30 řad. V lícových řadách si budu přidávat vždycky na rukáv, na rubové straně, na lícové straně si vždycky budu přidávat tady na rukáv a
vrubové straně pletu, tak jak se oka jeví. Jen tady vždycky 10 ok pletu hladce, ať z lícové nebo z rubové strany, abych tady měla takovou légu hroubkovým vzorem. Nezapomínám vyplétat dírky na knoflíčky. To nebudu odpočítávat řady, vždycky si odpočítám tady ty drážky podle toho, jak se mi bude hodit vzdálenost těch knoflíků. A kdybyste taky chtěli si vyplétat na svetříku barevné pecičky, tak v 17. řadě, celkové odsuť, 17. řada, vám ukážu, jak na to. Teď upletu ještě jednu řadu na ukázku. Takže tohle bude 9. řada z celkového počtu 30 řad. Pletu si takový zpevněný okraj. Krajové oko sejmu, přízima před prací. A druhé očko upletu hladce. Dále pokračuju hladce. Toto je 10 ok na légu, která se pletou hladce z obou stran. Tady si přesunu marker. A pokračuju na předním díle lícové strany. Nedopletu jedno oko před markrem a nahazuju takto se předu. A pletu s náklonem vpravo. Jedno oko raglánu hladce, druhé oko raglánu hladce, teď si nahodí z druhé strany. A očko upletu s náklonem vlevo. Dále pokračuju rukávem. Nedopletu jedno očko. Nahodím a upletu s náklonem vpravo, jedno očko raglánu hladce, druhé očko raglánu hladce, nahodím ze zadu a upletu s náklonem vlevo. Pokračuju na zadním díle. Dopletu jedno oko před markrem, nahodím si se předu a upletu s náklonem vpravo. Oko raglánu hladce, druhé oko raglánu taky hladce, nahodím si ze zadu a upletu s náklonem vlevo. Dále pokračuju rukávem.
zase si nedopletu jedno oko, nahodím si ze předu a upletu s náklonem vpravo. Oko raglánu hladce, oko raglánu hladce, nahodím si ze zadu a upletu si očko s náklonem vlevo. Pokračuju po předním díle. Tak tady pletu legu, která se plete z obou stran hladce. Tady na zpevněný okraj očko sejmu, přizímám za prací a poslední upletu hladce. Tak a to byla 9. řada. Z celkového počtu 30 řad. Teď budu plést řadu obratce, to bude se plést tak, jak se oka jeví. A tady se potom sejdeme v 17. řadě. Asi někde tady, kde začnu vyplétat první pecičky. Jinak pleteme až do 30. řady bez změny. To znamená, že v lícových řadách přidáváme na raglán, v růbových pleteme tak, jak se oka jeví. A nezapomínáme vypletat dírky na knoflíčky. Jsem v 17. řadě. Zase pletu zpevněný okraj. Sejmu a upletu hladce. Dále pletu hladce légu. A na předním díle si na 4. očku od raglánu vypletu pecičku. Čtvrté očko před raglánem. Vezmu si odlišnou barvu. Naberu si očko háčkem. Stáhnu. Protáhnu druhou přízi. A upletu. Teď si nahodím. Znovu protáhnu očkem. Po druhé si nahodím. Znovu protáhnu očkem. Po třetí si nahodím. Zase protáhnu očkem. A po čtvrté si nahodím, protáhnu. A teď si všechna očka spojím dohromady. Tak. A stáhnu. A tohle očko si navleču na jehlici.
vezmu zase zpátky bílou barvu. Teď si vezmu zase původní přízi a pokračuju v pletení, upletu pecičku a dále pokračuju. Před raglánem zase přidávám. A pletu s náklonem vpravo. Oko hladce. A další oko hladce. Přidávám. Pletu s náklonem vlevo. Pletu oka rukávu. Naberu oko a pletu s náklonem vpravo, oko raglánu hladce, další oko na raglán hladce, přidám ze zadu a upletu s náklonem vlevo. Pletu zadní díl. Došla jsem k druhému rukávku, naberu a upletu s náklonem vpravo. Hladce. Naberu a upletu s náklonem vlevo. Pletu oka rukávu. Naberu a upletu s náklonem vpravo, oko hladce, naberu a upletu s náklonem vlevo.
tady si zase čtvrté oko za raglánem. Udělám pecičku. Naberu si. Naberu si očko, sundám ho z jehlice, naberu si druhou přízi, protáhnu a zafixuju. Nahodím poprvé, protáhnu, nahodím podruhé, protáhnu, nahodím potřetí, protáhnu. A po čtvrté protáhnu. Protáhnu všechna očka. A zafixuju. Očko si dám na jehlici. Vezmu si původní přízi. A dále pokračuju zase hladce. A legu také hladce. A pletu dál až do celkem 30 řad. Tohle byla 17. řada. Tady si pak ty pecičky ze zadu zafixuju. Můžete si je uplést libovolně na přeskáčku, jak se vám bude líbit. Tady jsem jenom ukázala, jakým způsobem se dělají. Takže pokračuju dále až do celkem 30. řady. Teď v další řadě si budu vyplétat dírku na knoflík. Tady jsem si spočítala drážky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže v 8. tady drážce si udělám další dírku na knoflík. Mám upleteno 30 řad a teď budu pokračovat 31. řadou, kde si odložím oka na rukav a budu pokračovat jen předními a zadním dílem. V této řadě si ještě vypletu barevné pecičky. Deset ok upletu hladce. A tady na čtvrtém oku za legou si uháčkuju pecičku.
po třetí. A po čtvrté. A protáhnu všemi očky. A dále pokračuju hladce. Ještě si tady vyháčkuju jednu barevnou pecičku a ta bude vyháčkovaná na čtvrtém očku před záklánem. Naberu přízi. Sundám z jehlice. Nahodím. Protáhnu očkem, po druhé nahodím, protáhnu očkem, po třetí nahodím, protáhnu očkem, po čtvrté nahodím, protáhnu očkem a teď protáhnu všemi. Očko navleču zpět na jehlici. Vezmu si zpět bílou barvu a upletu jehlatce. Dále pokračuju k raglánu a upletu si oka až po raglánu. Oka rukávu si přesunu buď na pomocnou jehlici nebo na spínací špendlík. Já tady použiju zase přízy odlišné barvy. Očka si takhle uložím.
celkem by na jehlicích v této fázi mělo být 168 ok. Pokud vám tam někde dvě očka lítají, tak to vůbec nevadí. Pokud by vám tam třeba nějaké dvě očka scházely nebo nadbývaly, tak to vůbec nevadí. Tak a doháčkuju zase k markeru. A takto si očka tady uložím. Potom si je zase přesunu zpátky na jehlici. A budu pokračovat na zadním díle. Pokračovat teď budu na zadním díle, ale ještě si přidám tady dvě očka. Zadním dílem. 31. řadě pokračuju na zadním díle. Dopletu k raglánu. A očka rukávu si zase dám buď na pomocnou jehlici, nebo si je přeháčkuju do řetízku. Zase stejným způsobem si oka rukávu dám buď na pomocnou přízi, pomocnou jehlici, spínací špendlík. A za raglánem na čtvrtém očku si uháčkuju pecičku. Ještě si přidám dvě oka tady zase.
a pokračuju na předním díle. Jedna, dvě, tři a na čtvrtém si uháčkuju pecku. Beru, sundám, nahodím, protáhnu, po druhé nahodím, protáhnu, po třetí nahodím, protáhnu a po čtvrté nahodím, protáhnu a protáhnu přes všechny očka. Oko si navleču na jalici. A upletu bílou hladce. Pokračuju po předním díle. A na čtvrtém očku od léky si zase naháčkuju pecičku. Již dva, čtyři. Prvé nahodím, protáhnu, po druhé nahodím, protáhnu, po třetí nahodím, protáhnu a po čtvrté nahodím a protáhnu. Očko navleču zpátky na jehlici. A upletu ho hladce. A dopletu 31. řadu. Tak, to byla 31. řada.
Dále budu pokračovat do potřebné výšky svetříku. Já budu plést celkem 66 řad. To znamená, že ještě 35. A dírky budu vyplétat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vždycky v deváté drážce. Počítám tady drážky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A v deváté vypletu dírku. Kdybyste si taky chtěli pecičky háčkovat, je to úplně jedno, jak si je tam rozesejete. To už je podle vašeho vkusu. Takže teď pokračuju obratce. Už nikde očka nepřidávám. Pletu přední díl, zadní díl, přední díl, rukávy mám odložené, ty dopletu potom. Nezapomínám vyplétat dírky na knoflík a já si ještě přiháčkovávám takové pecičky barevné. A pletu do potřebné výšky svetříku, kde si potom přejdu na menší jehlice. A upletu si zase vroubkový vzor dole. Tak mám upleteno 66 řad. Vy si můžete udělat klidně svetřík delší podle toho, jak potřebujete. Rovnoměrně jsem si tam naháčkovala pecičky. A teď budu plést kraj svetříku. Budu ho plést tady tímto vroubkovým vzorem. A přepletu si ho na menší jehlice, aby byl takový pevnější. Takže toto jsou čtyřky. A tady mám trojky jehlice. A budu plést už jenom hladce v lícové i v rubové straně, jenom hladce vroubkovým vzorem, šířku lemu, tak jak se komu líbí. Já budu plést na šířku lemu asi 4 cm. Takže pletu jenom hladce, z lícové i z rubové strany do výšky 4-4,5 cm. Lem vroubkovým vzorem mám upletený a teď si očka ukončím. Vy si můžete ukončit způsobem, na který jste zvyklí, a já vám ukážu, jakým způsobem budu ukončovat očka já. Bude to takový pevnější okraj. Takže první dvě očka. Já tady mám ten zpevněný kraj, takže první očko sejmu. A druhé očko upletu hladce. A třetí a čtvrté očko spletu anglicky hladce. Všechna tři očka vrátím na jehlici. A upletu jedno klasicky hladce, druhé klasicky hladce a třetí a čtvrté spletu anglicky hladce ze zadu. A zase vrátím ta tři očka zpět na levou jehlici. Upletu první očko klasicky hladce,
druhé očko klasicky hladce a třetí a čtvrté spletu anglicky hladce, takhle ze zadu. Vrátím zpět na jehlici. A pletu klasicky hladce. Jedno očko, druhé očko a třetí a čtvrté splétám anglicky hladce. Vrátím zpět na jehlici. Jedno očko, druhé očko a třetí a čtvrté splétám anglicky hladce. Vrátím zpět. Jedno očko, druhé. Vrátím zpět na jehlici. A tímto způsobem pokračuju až do konce. Tvoří se mi tady takový pevný kraj. Takže ještě kousek upletu. Jedno očko klasicky hladce. Druhé očko klasicky hladce. A tato dvě očka spletu anglicky hladce. Vrátím zpět na jehlici všechna tři a pokračuju. Jedno hladce, druhé hladce a třetí a čtvrté spletu anglicky hladce. Vrátím zpět. Hladce, hladce, třetí a čtvrté, anglicky hladce. Vrátím zpět na jehlici a pletu zase. Hladce, hladce a anglicky hladce. A takto si dopletu až do konce řady. Zakončím si.
A dále si naberu očka na rukáv. Tak to vypadá. Zpevněný kraj. Tady si potom ještě zapošiju ty pecičky z druhé strany. Teď si vezmu jehlice, zase číslo 4 a naberu si oka rukávu. Ještě si přiberu 4 očka. Mám tady celkový počet 34. Když by vám tam nějaké očko lítalo, nic se nestane. A já si tady ještě takovým způsobem, aby mi tady se nedělaly žádné dírky, naberu 4 oka. Jedno, dvě, tři a čtyři. Rukávek pletu hladce. Po kruhu. Tak a tady mám dát 4 přidaná oka. Takže 2 oka si připletu na jednu půlku rukávku. Tím si oddělím řady. A druhá budou na druhé části rukávku. A tady si budu od tohoto odpočítat řady. Takže jsem teď upletla první řadu. Můžu si tam dát marker. A pokračuju druhou řadou. Takže další 2 přidaná očka.
pokračuju hladce. A pletu druhou kruhovou řadu. A tímto způsobem budu plést 7 řad. To znamená, teď doplétám druhou, tak ještě 5 řad. A v 8. řadě budu očka ujímat. Tak dopletla jsem druhou řadu. Tímto způsobem pletu ještě 5 řad, jen hladce. V 8. řadě budu očka ubírat. Pletu pravý rukáv. Takže na pravém rukávu začínám 8. řadu. Upletu, sejmu, upletu a sejmu, přetáhnu přes upletené. Dále pokračuju až do konce 8. řady hladce. Tak dopletu, nechám poslední 3 oka a tady si budu ujímat s naklonem vpravo. Takže spletu ta 2 oka. Hladce a poslední oko upletu hladce. Takže z této strany mám náklon vlevo a z této náklon vpravo. A dále budu pokračovat dalších 8 řad. Ubírat budu v 16. řadě, potom ve 24. a ve 32. Teď jsem ubírala v 8. řadě, dále budu ubírat v 16. řadě, potom ve 24. a ve 32. A potom si upletu pružný len. Rukávek mám upletený, v každé 8. řadě se ujímala očka. Na začátku a na konci řady s náklonem vlevo a s náklonem vpravo. Tady jsem si ještě potom upletla na menších jehlicích pružný lem. A ten je 6,5 cm a ten je 6 cm. Druhý rukávek se plete stejně. Druhý rukávek pletu stejně jako první, s tím, že jenom to ubírání se dělá opačně. To znamená, že jak se ujímala u pravého rukávku
na začátku řady, tak se u levého rukávku ujímá na konci řady. A jak se u pravého rukávku ujímalo na konci řady, tak se u levého rukávku ujímá na začátku řady. A délka rukávku od průramku je 12 cm. Teď si ještě upletu pružný lem a na to si vezmu menší jehlice. Takže si přejdu ze čtyřek na trojky a upletu si pružný lem. Jedno oko hladce a druhé obratce. A takto si upletu potřebný počet centimetrů. Já ta očka, která pletu hladce, křížím, protože se mi to takhle víc líbí. Ale vy si můžete plést klasicky obratce hladce, nebo dvě obratce, dvě hladce. Nebo můžete rukávek ukončit vroubkovým vzorem. A svetřík ke kalhotkám je upletený.